večer, dámy a pánové. Dobrý večer, jsem si přečet strašnou zprávu, že v Británii propustili vězně, který seděl 27 let a teď udělali testy DNA a zjistilo se, že byl nevinný. Jsem si úplně říkal, co v té Británii je za justici a za právo, že se tam taková věc může stát a hned jsem se uklidnil, že u nás ne. Protože my máme dobrou mafii, teda justici. To je přece legrace, ne, jak se u nás o tom mluví, jestli to je mafie nebo ne. A my všichni víme, že se chová jako mafie a oni se rozčilou, že ale nejsou mafie. To jako když soudili mafii, tak vždycky ty svědci všichni poumírali a ta mafie odešla od soudu s rozsudkem, že je nevinná. Umřelo dalších pár lidí, kteří si ještě myslelo, že to je mafie. Tak mě to takový přijde, ale abych řekl pravdu, já jsem teďko už postupně za tu kauzu pana Čunka vděčnej. Než už jsem byl takový pobouřený, protože jsem byl blbej. Ale teď už jsem spokojený, protože jenom díky jemu, i když on se o to zasloužil takovým zvláštním způsobem, se nám vlastně ty doupata té mafie odkrývají. A pak je ještě jedna krásná věc, že když máme demokracii a svobodu, tak já tady klidně můžu říct, mně jsou ty soudní výroky v odvolání, dovolání úplně jedno. Já si myslím, a všechny indicie mě vedou k mému přesvědčení, že je to mafie.